vole, tam nesmíte chybět. Koukej. Děkujem. Dávej, dávej, vole. Čau, Černochu, vole. Člověk musí držet to. Dáš si pivko? Ne. Nacvičuješ start, jo? Musel jsem to. Jo. Ty nacvičuješ? Já nacvičuju. Nebo jenom tlačíš nahoru? Musí do vrchu. Start, jo. Ať ti to vyjde, kámo. Můžu jet na vlastní pohon, na vítr. Kolem. Dávej, dávej, dávej! Dávej, dávej, dávej! Dávej! Dávej, dávej! Pojď, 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 dupej! Pojď, pojď! Ten to dávej, vole! Dávej, dávej! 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 Tam to podepsat. No, ne, ne, ne. Pojď, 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 pojď! Chodila, Roman. No to jo, no, ale... Dávej, dávej, dávej! Pěkně! Já jsem tam nějak odmotkal, ale úplně jsem si vystoupila. Včera to bylo strašný problém. No, drží to. Dělej, jo, budeš tam. Ty král. Na špičáku. Jeď, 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 jeď! Krásně, jedem! Monstr. Jedem, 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 jedem! Lado, pojď, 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 pojď! Ty vole. No, jak říkám, top speed, no. Dávej, dávej, dávej! Některé je dobrý? Špatný. Ale... Ale nečekal jsem, že to bude lepší, takže to vlastně... Jo, tak hodně štěstí, ať to... Děkuju. Pecka. Jo, dobrá rychlost. Dávej, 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 dávej! Ty vole. Dávej, dávej! Pojď, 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 pojď! Ski! Není zvyklé jezdit takhle pomalu.
Dávej! Jo, jdem se sem projet, máte to tady fakt dobrý. Tyjo, hezký. Jste v záběru. Bylo to dobrý. Tak jo.